V roce 1991 se stala jedna zajímavá historka. Miroslav Prvot si tehdy postěžoval svému kumpánovi Františku Mrázkovi, že mu u Prahy ukradli kamion plný zboží v hodnotě několika milionů korun. Prvot i Mrázek byli bývalí vexláci, kteří se pokoušeli v porevolučních časech využít svého obchodního ducha, našetřených peněz a nazbíraných kontaktů a stát se úspěšnými podnikateli. A tak obchodovali se vším možným, jelikož v tehdejším Československu byl kritický nedostatek všeho a poptávka po západním zboží byla obrovská. Brzy ale zjistili, že monopolní postavení mít rozhodně nebudou, protože ze všech stran se na ně valila dravá konkurence, která se leckdy nezastavila před ničím, a tak neváhali využít ke své další expanzi služeb podsvětí. Mrázek si krátce zatelefonoval a pak řekl Provodovi, ať je ve 2 hodiny odpoledne na Smíchově. Prý tam přijede chlápek, který ví, jak hledat jeho ztracený kamion. Provod věděl, že Mrázek má kontakty s policií a myslel si, že na schůzku přijede nějaký detektiv, který mu poskytne potřebné informace. Před domluvenou restauraci na Smíchově však dorazil úplně někdo jiný. Náhle tam prudce zastavil luxusní Mercedes, z kterého vystoupil mohutný chlap s černým hustým knírem a kterého záhy obklopila jeho ochranka, které viditelně čouhaly spoza kabátu zbraně. Provod jen na sucho polkl. Tak co, kamaráde, prý tě něco trápí. Aspoň tak mi to říkal Franta. Řekl až otcovským tónem chlápek a poplácal přátelsky Provoda po ramenou. Provod mu vše ochotně vysvětlil. Chlápek si ho v klidu vyslechl a pak jen prohodil. Do 2 dnů máš kamion zpátky, i s tím řidičem, co ti ho vzal. Neuplynuli ani 2 dny a před Provodovou firmou zastavili 2 auta. Jeden kamion a 1 limuzína. Z limuzíny vystoupil opět ten chlápek, otevřel kufr a jednou rukou vytáhnul pomačkaného řidiče kamion, doslova jako králíka z klobouku. V kamionu samozřejmě nechyběl jediný kus zboží. Nadšený Provod vyplatil chlápkovi tučnou odměnu, podali si ruce, chlápek pak sedl do své limuzíny, za kulisy jen zakouřilo a bylo po všem. Mrázek dostal pochopitelně od Provoda také svůj podíl nálezného. Ten chlápek byl Antonín Běla. Bez nadsázky lze říct, že první roky 90. let nebyly časy Mrázka, Krejčíře nebo snad Pitra. Byla to éra Antonína Běly, který se vypracoval na nefalšovaného krále tehdejšího podsvětí. Přátelé, vítejte u dalšího videa na kanále Top Témata, ve kterém si ve 2 epizodách budeme vyprávět pozoruhodný životní příběh Antonína Běly. Pokud jsi tu nový, nezapomeň dát odběr, aby ti už neuniklo žádné další video. Hotovo? Tak pojďme na to. Přátelé, nacházíme se v Českém Brodě u místního hřbitova, kde skončila jedna slavná éra českého organizovaného zločinu, který dominoval v 90. letech. Jistě víte, že v Českém Brodě žil František Mrázek a právě proto tady začínáme, protože František Mrázek byl v podstatě učeň Antonína Běly, kterýmu je věnováno toto video. Takže v tomhle videu se vydáme po stopách Antonína Běly. Řekneme si o jeho úplných začátcích, o tom, jak se dostal do vyšších pater galérky a vlastně začal dělat sofistikovanější organizovaný zločin. Pokud se dá říct něco zvláštního o počátku 90. let, tak to určitě byla éra Antonína Běly, který byl na naprostém vrcholu a stal se naprosto nefalšovaným králem podsvětí. Skutečně tady neměl konkurenci, byl to velice obávaný gangster, jehož jméno v podsvětí vyvolávalo naprosto oprávněný strach. Ale pojďme pěkně od počátku, nebudu vás napínat, prostě zkrátka pojďme na nový video. Poslední část životní dráhy Antonína Běly je popsána relativně dobře, ale o jeho mládí a jeho začátcích se ví velmi málo, vlastně skoro nic. Kde se v něm vzali sklony k násilí a proč se stal obávaným gangstrem, který nerespektoval systém a jeho autority? Pojďme dál. Byť se Antonín Běla narodil v Plzni, tak v podstatě celý dětství a mládí vyrůstal tady v Šestajovicích se svými rodiči. Už v 15 letech se svým kamarádem vykradl trafiku, kdy vlastně ukradli značné množství cigaret, jak se psalo tehdejším policejním spisu, a tak se dostal už tehdy do hledáčku policie a měl zásadní křížek se zákonem. Ale to byl samozřejmě jenom počátek jeho dlouhé kriminální kariéry. V archivech Československé státní bezpečnosti se píše, že Běla pocházel z majetné romské rodiny tzv. Kotlářů. Kotlář bývala mezi Romy tradiční profese. Šlo o řemeslníky zabývající se výrobou kotlíků a kotlů. Bělův otec provozoval až do roku 1958 kotlářskou živnost, ale tento rok mu byla odebrána, protože veřejná bezpečnost měla důvodné podezření, že ve skutečnosti je jeho živnost jen zástěrkou pro provádění trestné činnosti. Antonín Běla se po základní škole dostal na učební obor klempíř a v roce 1958 nastoupil na praxi do národního podniku Avia.
avšak odtud ho zarvačky a výtržnosti s dalšími spoluučni vyloučili. Billa se po této zkušenosti rozhodl raději emigrovat za železnou oponu a v roce 1959 se tak poprvé pokusil o ilegální přechod státních hranic za západočeským Chebem. Jenže byl chycen pohraniční stráží a nevypadalo to s ním vůbec dobře. Nakonec ale nebyl potrestán a skončilo to prozatím jen domluvou. Jenže hned v květnu 1960 se Billa opět pokusil utéct do západního Německa. Chtěl zažít dobrodružství, zapsali si tehdy příslušníci veřejné bezpečnosti do spisu. Za tento pokus pobyl 5 měsíců ve vazbě a poté byl propuštěn na podmínku. V letech 1960 a 1961 měl Billa hned několik dalších incidentů. Kvůli častým výtržnostem, opilství a rvačkám ho nakonec odvezli na protialkoholní léčení. Opět byl následně odsouzen na několik měsíců vězení, avšak mezi tím přišla prezidentská amnestie, takže soud nakonec nařídil jen ochranou léčbu. Jeho posudek z psychiatrické léčebny nebyl zrovna lichotivý. V psychiatrické léčebně v Praze 8 se projevil jako hrubý, neukázněný a drzý, přičemž násilně napadal ostatní léčené osoby. Byl výbojnější povahy a rád se výstředně oblékal i oholoval. Nejraději se zde válel v posteli nebo hrál karty. S oblibou tělesně atakoval zvláště staré a slabé spoluošetřence. Některé udeřil i pěstí do obličeje, některým bral jejich jídlo a peníze. Je to jedinec povahově narušený a asociální, ale plně schopný posoudit škodlivost svého jednání pro společnost a schopný toto jednání ovládat. Mezitím, co mladý Antonín trávil nedobrovolně svůj čas za zdny psychiatrické léčebny, odjel jeho otec v roce 1960 legálně do Vídně na návštěvu svých příbuzných, odkud se však již nikdy nevrátil. A tak, když mladého Billu propustili na jaře 1961 z léčebny, chtěl otce následovat. O další útěk za hranice se proto pokusil hned 27. dubna 1961. Na Znojemsku se pokusil překročit hranice s Rakouskem, odkud chtěl dále pokračovat do Německa. Nicméně asi 1,5 km jižně od Mikulova spustil signální čidlo a pohraničníci ho obratem opět zadrželi. Za pokus opustit nelegálně republiku byl odsouzen k několikaletému trestu. Bezpečnost se při vyšetřování Billy také více zaměřila i na jeho rodinu. Mimo jiné si do spisu zapsali. Antonín Billa je nemajetný. Jeho rodiče jsou ale vlastníky rodinné vilky v Šestajovicích a osobního automobilu značky Mercedes 160. Billovi jako kotláři byli zvyklí cestovat, vydělávat velké peníze a s nimi hazardovat a přitom prováděli trestnou činnost. Naděje na nápravu Antonína Billy je mizivá, protože poctivá práce mu nechutná. Rád žije chuligánským životem a obklopuje se chuligány sobě rovnými. Pokud byste ale čekali, že ho další pobyt za mřížemi napravil, nemohli byste se více mýlit. Nedlouho po propuštění z vězení, což bylo 8. prosince 1965, se zapletl do brutální rvačky v jedné pražské hospodě, kde svému sokovi způsobil několika údery pěstí do obličeje, dvojitou zlomeninu dolní čelisti a zlomeninu nosních kůstek. Městský soud na Praze 2 ho za těžké ublížení na zdraví odsoudil k odnětí svobody na 2,5 roku ve vězení s ostrahou. Ve vězení trochu dozrál a pochopil, že prvoplánovitou kriminalitou a rvačkami mnoho nezíská, ale hodně ztratí. Na začátku roku 1967 se konečně opět dostal na svobodu. Billa se tak postupně zapojil do černého obchodu se zlatem a starožitnostmi, spolu s jeho příbuzným Františkem Lagronem, což byl bratranec Billovy matky. Peníze se jen točily a Billa měl konečně pocit, že něčeho dosáhnul. Nicméně za nějaký čas státní bezpečnost Lagrona a Billu dopadla přímo při činu, při obchodu s prsteny a mincemi. Billa se tak už po několikáté ocitl ve vězení, tentokrát za trestný čin spekulace. Jelikož se ale v průběhu svého pobytu za mřížemi oženil se svou družkou Marií, protože s ní čekal dítě, úřady mu v roce 1967 trest přerušili. Jenže na svatbě se nepohodl se svým bratrem a zaútočili na sebe noži. Rodině se sice podařilo na poslední chvíli odtrhnout, nicméně alkoholem značně posílený Billa se ve vedlejší místnosti pověsil na smyčku provazu a chtěl spáchat sebevraždu. Příbuzní ale provaz včas přeřízli a Billu zachránili. A tak ho opět převezli do psychiatrické léčebny v pražských Bohnicích. Tady dělal vše proto, aby se už nemusel vrátit do vězení. Jak se zkrátka říká, hrál to na hlavu. Nicméně, jeho projevy byly vyhodnoceny pouze jako primitivní a naivní předstírání duševní choroby. Jeho závěrečný posudek psychiatrů mluví za vše. Ocitá se od mládí v trvalých a stále rostoucích konfliktech se společenskými normami. Přiměřené citové a sociální cítění se u něj nevyvinulo. Projevují se u něj vlastnosti vesměs negativního charakteru. Nezdrženlivost, násilnost, impulzivita, disocialita, chybí řádné pracovní návyky, má sklon k požívání alkoholu a podobných látek. Byl opakovaně trestán pro násilné trestné činy a majetkové delikty. Vězeňskými kázeňskými normami je těžko zvládnutelný. Pokud ve vězení svou agresi nemůže projevit vůči svému okolí, dopouští se sebe poškozování, které ovšem má především též účelový charakter.
Začátkem 70. let se Běla dostal z léčebny ven. Šel hledat rodinné štěstí sem, do Úval u Prahy, malé klidné městečko, které je tvořeno hlavně vilovými čtvrtěmi a kde pravděpodobně chtěl mít klid na další rozjímání nad svými zločineckými aktivitami, protože je pravda, že v 70. letech začal Antonín Běla rozvíjet mnohem sofistikovanější kriminální aktivity, než tomu bylo v době předchozí. A mělo to své důvody. Běla, posílen kontakty z vězení, dal dohromady bandu rváčů, lupičů a zlodějů, s kterými začal organizovaně páchat nejrůznější majetkovou trestnou činnost. Vše vyvrcholilo 8. března 1974, 10 minut před 7. hodinou večer, kdy maskovaní lupiči přepadli poštovní pobočku v Praze na Těšnově. Byli tři a uvnitř měli nejspíš ještě jednoho komplice. Podařilo se jim ukrást desítky tisíc tehdejších korun. Loupežné přepadení by se obešlo bez ranění, nebýt náhody. Kolem pošty totiž procházeli dva příslušníci veřejné bezpečnosti. Když ozbrojené lupiče spatřili vybíhat z pobočky, pustili se okamžitě za nimi. Jeden z nich se ale po chvilce zastavil, protože viděl muže ležícího na ulici a myslel si, že je zraněn. Jak se ale ukázalo, šlo jen o opilce, který byl v podroušeném stavu. Druhý příslušník, strážmistr Jiří Velíšek, tak lupiče pronásledoval sám až za roh ulice do míst, kde dnes sídlí hotel Opera, kde jeden z lupičů na Velíška vystřelil.